Dancefloor Attack oslavil 10 let existence. Do hradeckého Aldisu dorazila elita československého street dance a bylo se rozhodně na co koukat. Vítěz vlastně tady z toho Dancefloor Attacku bude tancovat na evropském street dance campu, kde se vlastně potká s celou světovou špičkou, takže vlastně i talentová soutěž má světový pokračování. My jako taneční skupina T-Base jsme letos vyhráli taneční skupinu roku a měli jsme angažmá i v New Yorku a myslím si, že je dobře, že ta česká scéna se začíná do toho světa nějakým způsobem dostávat, protože ten svět má přece jenom proti nám náskok a ty úspěchy, které na tom světě teď jsou, vys třeba jedna pražská skupina AVA skončili třetí na světovém battle v Anglii, takže myslím si, že Česká republika začíná mít významnou stopu v Evropě. No. Tato událost nemá v Čechách ani na Slovensku obdoby a kdo v tancování jen trochu něco znamená, tak byla v hradeckém Aldisu přítomen. Celý program provázela spousta dalších překvapení v podobě tanečních show, včetně old school legend českého street dance. Určitě je to super akce, moc se mi to líbí, je tady skvělá atmosféra a to paráda. Celá show byla provázena profesionálním osvětlením, lasery, ozvučením a několika videoprojekcemi. Akci plnou energie, emocí, kvalitní hudby a především tance chtějí organizátoři pořádat i v dalších letech.